Dobré odpoledne, přeju, vítám vás na dnešním webináři, který se již opakovaně bude věnovat produktu Dell Vertex. Jedná se o novinku, kterou společnost Dell uvedla na trh letos, vlastně v létě. Je to box, jedna krabice, jedno zařízení, ve kterém najdete jak výpočetní výkon, to znamená servery, tak úložiště, které je sdíleno pro ty servery. Takže je to takové malé datacentrum v jednom. My si tady na začátku představím v rychlosti naši společnost, potom se vrhneme na samotné téma týkající se Dell PowerEdge Vertex zařízení, nějaké základní informace, proč vůbec to zařízení vzniklo a vlastně co přináší. Popíšeme si o tom, co nabízí v té oblasti serveru, to znamená o toho výpočetního výkonu. Popíšeme si možnosti té sdílené diskové infrastruktury, bude následovat PCI Express vlastně část, to znamená, jaké možnosti jsou rozšíření. I to vlastně navazuje na to, jakým způsobem se sdílí ta disková infrastruktura. Řekneme si, jaké máte možnosti vlastně síťování, to znamená přímo, co můžete využít v tom daném zařízení, a povíme si některé informace o správě Vertexu jako takovém. To znamená možnosti nástrojů, kterými můžete Vertex spravovat. Mám tady pro vás jednu aktuální promo akci týkající se Dellu, ne teda přímo Vertexu, protože jsme na začátku čtvrtého kvartálu, tak vendoři zatím nemají ty promo akce vypsány všichni, a pak vám dám ještě nějaké dostupné zdroje informací a seznámím vás s nějakými konkrétními informacemi z naší strany ještě. Takže co se týká naší společnosti, takže my jsme česká společnost založená v roce 2005. Od počátku se orientujeme na aktuální trendy v oblasti IT, aby jsme dokázali vám, našim zákazníkům, v tomto vstříc. Jsme partnery mnoha významných IT dodavatelů, výrobců, vlastně nadnárodních společností, jak vidíte i tady na tomto slajdu. A kromě toho, že vlastně dodáváme služby v oblasti IT, tak se věnujeme i vlastním projektům, to je například projekt B-Scale, kde si můžete vytvořit a spravovat vlastní virtuální servery ve veřejném cloudovém prostředí prostřednictvím webového prohlížeče. Nebo se věnujeme také vývoji vlastního tenkého klienta TikTok, který je primárně určen pro virtuální desktopovou infrastrukturu a můžete ji s výhodou využít i pro terminálové služby a pro náročnější vlastně používání, jako je redirekce multimédií a podobně. Mezi naše stěžejní služby patří implementační a konzultační služby v oblasti virtualizace a správy operačních systémů. Na správě operačních systémů jsme v podstatě začali naše podnikání a virtualizaci jsme přibudovali někdy v roce 2007, takže relativně ze začátku věnujeme se tomu dlouhou dobu. Věnujeme se externí správě serverových systémů, a to Linux, Windows a VMware, u toho Linuxu případně i nějakým derivátům Unixových systémů, jako je FreeBSD a podobně. Stěžení je pro nás také virtualizace serverů i desktopů, kde máme konkrétní implementace a měli jsme pravděpodobně první známou implementaci virtuálních desktopů v České republice, vše se to týká aktuálně pouze školního prostředí s ohledem na možnosti licencování v tomto ohledu. Můžeme vám poskytnout služby, pokud byste měli zájem budování vlastně a správě cloudových systémů, to vychází z naší kompetence, protože jsme vytvořili vlastně svůj vlastní projekt B-Scale, který jsme dále implementovali pro společnost T-Mobile společně s naším partnerem a samozřejmě jsme schopni řešit i menší nasazení privátních cloudů v jednotlivých společnostech. Toto všechno se nechá, když to doplníme o dodávku hardware a software, tak to můžeme shrnout vlastně pod nějakou dodávku komplexních projektů na klíč, to znamená od počáteční analýzy až po
finální zprávu celého řešení, tak jak vidíte na uvedeném slajdu. K tomuhle tomu vlastně ještě se dá doplnit, že se věnujeme synergickému vývoji aplikací. To znamená, že nejsme software house, ale pro ty naše projekty vyvíjíme aplikace. Věnujeme se vzdělávání a školení například formou těchto webinářů, ale pořádáme i semináře pro naše zákazníky. V loňském roce jsme pořádali roadshow, která byla tuším v 8 nebo v 9 krajských městech v České republice. Předtím jsme pořádali specializovaný webinář týkající se virtualizace a souvisejících technologií. Jinak jsme schopni vám pomoci s přípravou podkladů pro technickou specifikaci do zadávacích dokumentací. Pokud připravujete výběrová řízení, jsme schopni řídit projekty v IT, a to ať už naše projekty, které u vás implementujeme, případně nějaký váš konkrétní projekt, například implementaci informačního systému, různé upgrady a migrace na jiné systémy. Ve spojení s bankami a leasingovými společnostmi jsme schopni vám pomoci se zajištěním financování projektů. Bavíme se konkrétně o těch, které bychom vám dodávali, a s naším partnerem nabízíme také možnost náhradního plnění. Působíme jak v České republice s regionálními zastoupeními, tak od roku 2011 máme pobočku také na Slovensku, kde působíme pod naší dceřinou společností Oldany Group Slovakia. A nyní už k samotnému Vertexu. Takže vlastně ta motivace, proč vůbec Dell přišel s tím ten produkt, postavit takovýto produkt, protože není samozřejmě jediný na trhu, ale existují konkurenční produkty, přičemž Dell se snažil, nevím tomu, že to vyvíjel úplně od nova, je to jeho nový produkt, nenavazuje to v podstatě na nic předchozího, i když je tam třeba nějaká podobnost s Blade Centry, tak se do toho snažil dát nějaké inovace, které ty konkurenti nemají. Nicméně ta motivace základní celková byla, a ilustrují to ty obrázky na konkrétním slajdu, který právě vidíte, že často i v menších IT prostředích, tak jak je vidět tady na tomto případě, se potkáváte s problémy typu prostoru, to znamená, kam vůbec ta zařízení umístit, toho, že se vám většinou, protože ta zařízení se přidávají postupně, tak se vám tam nějakým způsobem ty kabely, kterými jsou ta zařízení propojena, spletou dohromady. Je to poměrně nepřehledné, pak si můžete vytrhnout někde nějaký kabel, když dáháte pro jiný a podobně. Tohle to možná řada z vás zná. Netvrdím, že to u vás vypadá tak hrozně jako na těch obrázcích, ale ta situace skutečně může být velmi podobná. Potom samozřejmě další motivací bylo zajistit zařízení, nebo respektive vyřešit problém toho, aby jste měli co nejmenší v podstatě výpadek, že tady vidíte, že tady máte z těch systémů třeba jenom jeden zdroj a podobně, což není vůbec optimální. Bavíme se tady o nějakých nákladech, které souvisí třeba s tím, jaký prostor využíváte, protože pokud máte potom těch serverů třeba více diskové pole, už to potřebujete chladit, protože to má poměrně velký tepelný výkon a zřejmě by se našly další a další aspekty. Z tohohle toho v podstatě z těchto těch problémů, které existují, Dell přišel se zařízením, které by mělo pomoci toto vyřešit. Samozřejmě není to všespásné, je to určeno pro menší prostředí, jak si dále povíme, vlastně do velikosti nějakých 4 výpočetních jednotek, 4 serverů, a ten diskový prostor o určité omezené kapacitě, který je dán možnostmi počtu serverů. Samozřejmě se to řešení nechá dále rozšířit, jak uvidíte. To znamená, Dell přišel se zařízením, které za prvé je kompaktní, to znamená, má určitou danou konečnou velikost, nezabírá tím pádem mnoho místa, když si vezmete, že vlastně v nějakém 5U, což je Vertex, tak máte naskládány 4 servery a diskové pole, tak na to se
samozřejmě s klasickými servery nikdy nedostanete, je kompaktní, velmi se zakládá na tom, že je vlastně nehlučné. To znamená, že byli byste schopni toto zařízení provozovat i v kanceláři, což samozřejmě chápu, že asi nikdo takový o to zájem nemá, jako mít pod stolem takovouhle krabici. Nicméně jsou na to nějaké jakoby testy nebo měření, které skutečně ten Vertex dokáže posadit přímo do kanceláře, aniž by s tím byl problém ohledně nějaké hygieny z toho vysokého hluku. To znamená zařízení, které je kompaktní, které uspoří místo, zařízení, do kterého dáte poměrně mnoho výkonu i dostatek diskového prostoru, zařízení, které funguje, může shareovat ten diskový prostor, to znamená, můžete ho používat s výhodou pro virtualizaci, vysokou dostupnost ve virtualizaci a podobně. Tohleto všechno dostáváte ještě navíc za poměrně zajímavou cenu, která tady teda dneska konkrétně nepadne, protože skutečně záleží na tom, jaké servery, jaký výkon, kolik disků, jakých disků přesně tam do toho dáváte, ale můžu říct pro srovnání na začátek třeba to, že v podstatě, když už do toho dáte dvě ty žiletky, dva servery a nějakým způsobem byste zaplnili to diskové pole, stejně tak, jako byste kupovali externí diskové pole, tak už jste výrazně ušetřili, už se dostáváte na úsporu řádu desítek tisíc korun. Takže základní parametry vlastně toho celého systému jsou, že se jedná o pětiúčkové, vlastně pětú šasí. Pětú je to v případě, že to dáte vlastně jakoby do reku, to znamená jako rekové šasko. A můžete ho mít jako tower, takže postavený vlastně přímo na zemi nebo někde na polici. Můžete k tomu dát i kolečka ze spoda a můžete to vlastně posouvat, takže je to mobilní datacentrum, nebo to můžete umístit do reku. Je to podobné, jako třeba se dělají velké servery, tam taky si vlastně můžete zvolit u těch, když je to taurový server, že můžete ho v podstatě si dát jako do reku na rekové provedení. Můžete do něho dát v podstatě až 4 serverové uzly, to znamená 4 servery, 4 žiletky, jsou tam dva typy, je tam typ M520 a M620. No, ty žiletky jsou podobné, jako jsou v podstatě v bladeovém řešení M1000E, ale nejsou kompatibilní, protože tady to rozhraní komunikace s tím backplanem je jiné, takže není to kompatibilní, nicméně v podstatě, pokud znáte bladeové žiletky Dellové pro M1000 Blade Center, tak v podstatě je to samé. Do budoucna se počítá s tím, že se ta možnost těch serverů rozšíří. Já osobně jako nevidím pro to důvod, myslím si, že to takhle stačí, ale uvidíme, co přinesou. Máte možnost tam, co se týká diskového prostoru, 12,5 palcových disků anebo 25,5 palcových disků. To je vidět vlastně i na tom, tady na obrázcích, které tady jsou. Tady vlastně vidíte, že co se týká možnosti těch disků, tak to máte, jako byste si zakoupili klasické diskové pole, které naprosté většině případů disponuje možností osazení 12, respektive 24,5 palcových disků, to znamená 12,5, 24 těch 2,5, které je to teda 25 těch 2,5 palcových disků. Takže máte poměrně velké možnosti. Většině zákazníků, pro které jsme dodávali řešení typu diskové pole, 2-3 servery, tak v podstatě ta jedna police vždycky stačí a nepotřebují k tomu ten expanzní box na rozšiřování dalších disků. Přesto tady ta možnost je to dál rozšířit, ne samozřejmě přímo, ale můžete připojit další diskové pole, můžete k tomu dát MDčko, můžete k tomu připojit Ecologic, můžete k tomu ale připojit i Fiber. Ukážeme si, jakým způsobem by to pak fungovalo. Co se týká jakoby síťování, to znamená LANky, ve standardu, to znamená v základní konfiguraci, je tam 1-gigový interní switch. Případně, pokud byste to chtěli switchovat vlastně mimo to zařízení, tak tam můžete dát password modul. Takže to, co znáte z Bladeu, tak to vlastně platí i tady.
Jinak potom, co se týká rozšíření, tak to si myslím, že je hodně zajímavé, o tom bude řeč potom v té části PCI Express, že máte možnost v podstatě to řešení tak, jak je, rozšířit o 3 plnohodnotné vlastně velké karty PCI Express a 5 low-profilových menších. Co se týká potom napájení, tak samozřejmě mostní je redundantní napájení. A tady dole na posledním bodu vidíte, že to má jakoby úroveň hluku odpovídající vlastně té kanceláři a zároveň i napájení je na nějakých u nás 230 V zásuvku. Tak tady už vidíte, jak vypadá, nebo respektive popis toho samotného šasí, tak jak vypadá zepředu a zezadu. Takže informační LCD panel, na který jste zvyklí u běžných serverů, samozřejmě po odkrytí toho bezelu, toho předního krytu, tak tam máte k dispozici žiletky a disky s tím, že tam je nějaká sdílená CD-romka, jsou tam porty pro klávesnici a myš. Tak a vzadu potom, tam jak vidíte, tak je tam prostor pro větráky, je tam prostor pro napájení. Tady vidíte vlastně uprostřed dole, vedle těch napájecích zdrojů, tak tam vidíte ten modul, to znamená buď ten switch, anebo ten pass-through modul a potom následně jsou vidět ty sloupy na ty PCI Express karty s tím, že je tam také uveden vlastně a tady je CMC, což je chassis management konzole. Jo, takže tam pomocí toho se to potom spravuje, o tom si řekneme dál. Co se týká těch žiletek, těch samotných serverových uzlů, takže je to zase, jako to znáte z Bladeu, můžete osadit až dvěma disky, můžete tam dát až dva procesory, je tady nějakých až 24 paměťových modulů. A potom tady se vlastně potom vzadu je vidět naznačeno, že tam jsou vlastně ty PCI Express připojení na tu sběrnici. Tak máte možnosti dvou vlastně typů těch žiletek, a to je buď model M520, který se liší od M620 osazenými procesory. Do té 520 dáte E5 2400 řadu. A můžete tady dát až pouze 12 DIM slotů. A jsou tam ty dva disky, můžete na ty disky použít vybraný řadič, tak jak je standardem v Dellových serverech, to znamená buď softwarový H310, 710 nebo 710 z více cache. Tady to asi nebude potřeba, protože tam na ten řadič je tady konkrétně pro ty dva disky, kterými to osazujete, a pokud na nich budete běhat jenom nějaký hypervizor, tak samozřejmě nepotřebujete výkonný řadič. Jo, potom vlastně jsou tam dvě dvouportové gigabitové ethernetové karty, to znamená, že vlastně do té 520 přivedete celkem 4 gigabity. Je tam možnost SD karet, nebo jste také zvyklí u Dellových serverů pro možnost vlastně běhu vSphere virtualizace, takže v tomhletom případě můžete bez problému, nemusíte ani používat ty disky, a můžete to bez problému nahradit tou SD kartou. Tak já vás poprosím, vydržte malý moment, tady na mě někdo ťuká. Tak pardon, už jsem zpátky. To znamená, že v té 520 tam už jsme si řekli ty možnosti pomocí těch SD karet a máte tam i možnost si tam vlastně doplnit iDRAC kartu, kterou taky v podstatě znáte z Dellových serverů na vzdálený management těch výkonných serverů. Pak je tady 620, to se osazuje procesory řady E5 2600
a má dvakrát tolik vlastně dymů na paměť, to znamená, můžete osadit až 24 dymy. Jinak zbytek je v podstatě téměř stejný, až na síťovou kartu, kde ta 620 je osazená 2 10-gigovými adaptéry. V současné době, to znamená v aktuálním produktu, se ty 10-gigové adaptéry nevyužijí, protože v podstatě ten interní switch je pouze gigový, respektive ten pás v rumoru je taky jenom gigový, takže tam se to teďka nedá přímo využít, ale do budoucna se samozřejmě počítá i s možností 10-gigového switche. Tady to je to, o čem jsem hovořil, to znamená, to je ta interní redundantní SD karta, na které můžete provozovat ten vlastně vSphere. Jo, na tom můžete provozovat tu vSphere, o tom jsme si říkali. Pokud je mi známo, tak Hyper-Víčko na tom třeba ještě neběží. To znamená, že na tom nelze to Hyper-V provozovat a na to potřebujete ty disky. Jak už jsem říkal, pokud budete tam mít jenom hypervizor, bude vám stačit jednoduše ten H310 řadič. Tak co se potom týká toho vlastně Ethernet adaptéru, tak tam máte na možnost, vlastně máte možnosti vybrat si pro tu 620 ty 10-gigové adaptéry, jestli chcete Broadcom, Intel anebo Qlogic. Jo, takže tam máte možnost výběru, co se týká té 520, tak tam jsou ty dual portové Broadcomy a tam není možnost si vybrat. Respektive můžete to rozšiřovat, jak si povíme potom u toho Expressu. Tak tady jenom slide vlastně k těm procesorům řady E5-2400. U toho se nebudeme zdržovat, to je jenom pro ilustraci a doplnění. Tady jsou procesory E5-2600 řady a tady potom nějaká vlastně, tady jsou potom zmíněny, co se týká vlastně výkonu nějakých disků. Takže tady, to jsme si řekli, jakými disky to lze osazovat, že tam máte dva disky, nicméně pro většinu případů, to znamená pro virtualizaci, nebudou potřeba. Teď už k tomu, co je na tom Vertexu hodně zajímavé, to znamená k možnostem, které vlastně přináší to sdílené diskové úložiště. Jak jsem se řekl na začátku, vy v podstatě bez toho, aniž byste museli kupovat nějakou externí sanku, abyste museli řešit nějakým způsobem další zařízení, které bude brát energii, které bude stát peněz, aniž byste museli řešit jeho redundanci a podobně, tak to myslím redundanci na úrovni řadičů přístupu k tomu diskovému systému, tak můžete použít vlastně tady integrované diskové pole nebo integrované diskové řešení. Můžete ho osadit buď 12 3,5-palcovými nebo 25 2,5-palcovými disky s tím, že jsou dostupny běžné kapacity, tak jak to znáte. Tady jsou uvedeny některé příklady, vlastně jakou kapacitu můžete dosáhnout s jakými typy disků. A tady jsou potom dále už vlastně podporované kapacity a disky, které můžete do těch systémů osadit. Já se tady nad tím nebudu nějak zdržovat, protože tohleto všichni znáte buď z diskových polí, anebo případně přímo ze serverů. Tak tady jedna důležitá věc, kterou je potřeba říct, to na ten přístup k těm diskům pro ty servery tam zajišťuje řadič PERK, který znáte, jedná se tady o ten PERK 8, který vlastně dělá ten most mezi tím diskovým systémem a jednotlivými servery. Důležitá věc je tady ta, že aktuálně v tom zařízení, které bylo uvedeno, zatím není ten řadič redundantní. Je to tam na to přichystáno, ale není redundantní, protože těsně před uvedením se přišlo při
testování na to, že s tím jsou s tím nějaké potíže, takže to vlastně jakoby pro to uvedení dali pouze jeden řadič s tím, že pro každého, kdo si tohleto zařízení koupí, tak ve chvíli, kdy bude ten problém, na který přišli, vyřešen, bude si moct ten druhý řadič dokoupit a samozřejmě s upgradem firmwareu bude všechno fungovat redundantně. Tohle to byla třeba moje první otázka, jak je to vlastně s tou redundancí toho diskového úložiště vyřešeno. Jo, když to mám vlastně v jednom boxu, tak a mám tam jeden řadič, jo, protože tohle to je věc, která jako není běžná, že by se připojovaly disky vlastně sdíleně pro několik serverů přes PCI Express sběrnici, tak tam mi bylo vlastně řečeno, že ta redundance je vyřešena pomocí těchto dvou řadičů s tím, že aktuálně to tam ještě není. Nevíme, kolik bude stát ten druhý řadič, ale nepředpokládám, že to bude nějaká velká investice, která by navyšovala zásadně cenu toho řešení. Takže pokud je někdo, pokud vlastně jakoby to pro vás bude dostačující, tak budete si to moc o to rozšířit. Jenom detailní pohled vlastně na ten řadič. Tak a tady už je vlastně ukázáno, jak jednoduše vy si v podstatě můžete pomocí toho chassis management konzole nebo kontroleru, jak si můžete namapovat ty disky pro ty jednotlivé servery. Je to klikačka ve webové aplikaci, poměrně jednoduchá věc. Tady na té prezentaci to není asi úplně dobře vidět. Vy si tady, jak vidíte, máte na jedné straně disky, potom máte ten perk, který disponuje vlastně nějakým virtuálním adaptérem, to znamená, je tam zase nějaká vrstva, která ten jeden fyzický řadič dokáže právě sdílet mezi ty čtyři fyzické servery, z toho vzniknou ty virtuální adaptéry, a vy potom mapujete v podstatě podle toho slotu, do kterého máte jaký server, to znamená podle obsazeného slotu, vy si namapujete virtuální adaptéry, tak jak chcete, jak potřebujete, a potom mu přiřazujete disky. Tady jenom pár poznámek, že vlastně server musí být vypnutý, když děláte tohleto mapování nebo odmapování, a že tam vlastně, že ten řadič je dostupný na fabriku B, ten první a podobně. Jo, takže to jsou jenom typy, jinak je to velice jednoduché. Další věc je potom vytváření samotných virtuálních disků. To znamená, virtuální disk se tady v tomto případě myslí tím, že vlastně máte nějaký ekologický disk nad nějakou RAIDovou skupinou. Klasicky, pokud zase pracujete s nějakými řadiči, pokud se přišli do styku s perkem, pokud se dokonce přišli s perkem 8, který se používá pro připojování takzvané JBOD, to znamená těch krabic, kde jsou pouze disky, takže tam to všechno nastavujete, tak je to velmi podobné. Jo, zvolíte si tady vlastně jednotlivé parametry, to znamená, na jakých diskích to poběží, jakou tam budete mít úroveň vlastně RAIDu, která je podporovaná, read policy, write policy, cache policy, a vyberete si disky, které tady do tohohle toho budou zapojeny. To znamená, zvolíte si ty fyzické servery, které máte osazeny a které budou pro ten virtuální disk použity. Tak tady vidíte, že se vytváří RAID 5 nad 3 disky. No a následně provedete potom přiřazení toho virtuálního disku. Tohle to jsou ty fyzické disky v tom virtuálním. Vlastně to znamená fyzické disky, z kterých je vytvořen ten logický disk. A následně si tady vlastně tady na tomto slajdu konkrétně, pokud se podíváte, tak je vidět, že si můžete přiřadit, ke kterým těm slotům, to znamená ke kterým těm fyzickým serverům, bude ten virtuální, ten logický disk dostupný.
Jo, tady vlastně můžete tímhletím způsobem to potom můžete jako té o fyzickém zpřístupňování, to znamená, pokud s tím logickým diskem budete chtít pracovat, třeba aby tam byl nějaký sdílený file systém typu VMFS pro VMware, musíte si potom tu fyzickou cestu namapovat pro všechny ty fyzické servery, abyste na ně viděli. Je to podobný princip, vlastně jako když máte třeba zoning u FiberChannelu. No, nebo pokud na iSCSI poli nastavujete, kdo kam bude moct, takže to je vlastně podobné. Jo, tady vidíte, že vlastně potom dál byste to nastavovali pro ty jednotlivé zase ty fyzické servery, respektive mapujete to na ten virtuální adaptér, který je přiřazen tomu fyzickému serveru. Myslím si, že je to úplně jasné. No, tady jenom shrnutí, že jakým způsobem, že vlastně vy to přes to CMC, to teda není chassis management konzola, ale to je chassis management kontrolér, který má svoji konzoli, která se nechá vládat přes to webové rozhraní, pomocí kterého si to můžete nakonfigurovat. Nějaké základní často kladené otázky, které vznikly už vlastně na začátku po vydání. Teď tady nebudeme probírat, tu prezentaci máte k dispozici už online de facto a budete mít i tady tuhletu, dostanete o tom informaci do mailu, takže to se můžete podívat. Nyní se podíváme na tu samotnou PCI Express infrastrukturu, to znamená to, co tvoří vlastně gro celého toho vertexu, celého vlastně toho zařízení. Takže vlastně díky tomu PCI Express, té infrastruktuře vevnitř, nejenom, že tak vlastně funguje komunikace těch serverů s tím kontrolerem jako takovým, s tím chassis management kontrolerem, funguje vlastně tak i jakoby propojení do těch periferií, jako je třeba to sdílené úložiště. No, tady je vlastně důležité, že máte k dispozici možnost rozšíření, takže vy můžete pomocí PCI Express karet rozšiřovat celý ten box v podstatě o další vlastně zařízení nebo respektive další periferie, takže například můžete FiberChannelové karty do toho připojit, můžete je přiřadit k těm serverům a můžete využít FiberChannelové pole vlastně tady pro tohleto vaše šásko. Můžete to použít pro, já nevím, pro 10-gigový ethernetový adaptéry, který si přímo připojíte a máte podporu 10 gigabitů. Další a další případy, které tady budou ještě uvedeny. Jo, takže tady jenom základní poznámky, takže jak už jsem říkal, 3 plnohodnotné velké PCI Express karty, potom vlastně 5 low profile formátu. Tohle to všechno se potom vlastně nastavuje pomocí toho CMC, to znamená, musíte přiřadit ten konkrétní fyzický slot nějakému serveru. Tady se to nedá sdílet, jo? Tady není to tak jako s tím sdíleným úložištěm, že byste to mohli nazdílet přes nějaký virtuální port, tady to musíte napřímo, musíte přiřadit konkrétnímu serveru konkrétní kartu nebo slot respektive. Jo, tady potom vidíte vlastně, jak jsme se bavili o tom, o těch možnostech toho síťování, tak to jsou jenom vstupní výstupní parametry, že tam máte buď ten interní switch, nebo potom případně ten password modul, o tom ještě bude řeč. Jo, takže tady je jenom nějaký obrázek zevnitř, abyste si to dokázali lépe představit. Tady nahoře to top view, tam vidíte, jsou ty plnohodnotné karty. Tady upozorňuji, že pokud máte nějaký GPU adaptér, tak ten tam dáte, ten, na ten potřebujete vlastně dvě pozice, jo, protože ten se do jedné nevejde často, jak který samozřejmě, ale je potřeba s tím počítat, protože on je širší, jo, trošku, nebo širší, vyšší, podle toho, jak se na to díváte. Jo, a tady potom ty low profileové karty, tak ty jsou běžným standardem do těch serverů, obzvlášť do těch menších. No, tady jenom v podstatě nějaká mezilním karta, která právě dělá rozhraní mezi tím serverem a tím v podstatě tím backplanem toho vertexu.
jako takovým, to je technický detail, který asi není důležitý pro nějaké jakoby běžné použití. Podpora těch GPU karet, o tom jsem hovořil, v případě, že byste třeba chtěli dělat VDI kód, znamená virtualizaci desktopu s podporou GPU, tak to můžete použít i ve Vertexu, namapujete potom to GPUčko a tu danou grafickou kartu přímo do fyzického serveru, kde vám potom běží ty desktopy s tou podporou 3D. Tady je zase ukázáno, podobně jako to bylo u těch disků, tak se tady můžete podívat na to, jakým způsobem se nechají přiřadit vlastně ty PCI Express sloty jednotlivým fyzickým serverům. Jo, to znamená, že my se tady zase projdeme jenom ukázkou, že jednoduše přes webové rozhraní, jako byste ovládali jakoukoliv jinou webovou aplikaci, si tady můžete přiřadit ty vlastně těm fyzickým serverům prostřednictvím nějakého PCI Express switche si můžete přiřadit potom ty porty. Sloty, pardon. Jo, takže tady třeba jsme slotu 1 přiřadili vlastně slot 8, to znamená PCI Express kartu, kterou dáte do slotu 8, budete mít dostupnou pro ten fyzický server, který máte ve slotu 1 pro ty servery dané. Jo, a takhle by se nechalo vlastně jít dál. Jo, teďka jsme tomu přiřadili ještě tady nějakou další ten slot. Jo, to je, dělá se to prostě prostřednictvím jednoduchého rozhraní, pomocí kterého si to takhle namapujete, jak potřebujete. No, máte tam ty sloty vlastně 1 až 8. Je tady napsáno v těch intech zase, jo. Není to sdílený, nedá se to sdílet, není to sdílený zdroj, to jsem říkal, je to, můžete to dedikovat pouze jednomu fyzickému serveru, je potřeba to dělat, nemůžete to dělat za běhu, je potřeba to dělat, když vlastně je to zařízení celé vypnuté, takže to jakoby není úplně jednoduché to udělat, ale zase nedělat to každý den, takže vlastně po přidání té karty nebo těch karet, když třeba například byste chtěli využít 10GB adaptéry, tak to tam dáte jednou, nastavíte a fungujete dál. Tak, tady je jenom nějaká vlastně jakoby asi úvodní podpora těch PCI Express karet. Jak vidíte, tak jsou mezi nimi zejména ty, kromě toho GPU, to znamená AMD Fire Pro, tak tady vidíte, že to podporuje 6GB, to je SAS HBAčka, takže můžete připojovat tomu SASové diskové pole. Je tady podpora nějakých dalších ethernetových karet, a to jak gigových, tak 10GB. Nevidím tady nikde Fiber Channel karty, ale to si myslím, že jenom otázka času, respektive otázka je, jestli ta podpora jako daná ze strany Dellu a jestli by to fungovalo, nebo jestli to pouze musí být na tom podporu jako support listu. Se nedomnívám, že tam je nějaký rozdíl v těch kartách jako takový.
Pardon, já jsem tady teďka měl vypnutý zvuk, jak jsem zjistil, děkuju za upozornění tady jednoho posluchače. Takže já se vrátím zpátky tady k tomu síťování, nevím, kde jsem teda přesně skončil. Takže se budu asi opakovat, nicméně tady jenom jsem opakoval to, co už jsme si řekli. Máte tam u toho síťování dvě možnosti, buď je to interní switch, anebo je to pass-through modul, oba ty, nebo respektive ten switch má nějakých 24 portů, z toho 8 je externích na vlastně uplinky na konektivitu dovnitř do toho vertexu a 16 je interních. Ukážeme si to na dalším obrázku. Pass-through modul potom jenom vyvádí tu konektivitu z těch serverů mimo to šasí a musí to switchovat na nějakém externím switchi. Tady vlastně vidíte ten modul, jak to vypadá v tom šásku, když se to do toho zapojí. A tady už je vidět samotný to, jak jsou zapojeny ty porty vlastně těch jednotlivých fyzických serverů do toho modulu, jak to jde ven. Tady je důležité vidět, že tady máte vlastně na každý fyzický server jsou 4 porty, protože jsou tam dvakrát dvouportové síťové karty. Ven to potom jde pomocí 8 gigových portů, takže tady využíváte potom agregovan vlastně pro tu interní komunikaci využíváte až agregovaný 4 gigabitů s tím, že ven to potom jde pomocí těch 8 celkově. Rozdíl je oproti pass-through modulu, kde u pass-through modulu vlastně nepoužijete vlastně dva porty, dvě síťové karty, protože tím, že to je pass-through, tak to jenom skutečně prochází, když tam máte mapování jedna k jedné. To znamená na jeden externí port, jeden interní. Tam se vevnitř nesvičuje, to znamená, že v tom pass-through modulu, to znamená i ta interní komunikace mezi těmi jednotlivými servery, probíhá mimo to šasí, musíte to vlastně poslat ven do switche a pak se to posílá zpátky. U té M620 je to s těmi porty podobný problém, ale jakoby s pass-through modulem, akorát, že tady je to z toho důvodu, že u 620 jsou 10-gigové adaptéry, které tady v tomhle případě zatím nemůžete využít z toho důvodu, že je tam pouze dostupný ten 1-gigabitový switch dovnitř, nebo i ten pass-through modul s gigabitovými porty, takže tady sice zapojíte obě ty síťovky, které tam jsou dostupné, jsou 10 gigabitů, ale ta rychlost se vám downgraduje na 1 gigabit. Jo, to samé s tím pass-through modulem, tam prostě jste na gigabitu, zase to musíte řešit někde venku. Tady je ukázána vlastně možnost toho, jak pomocí těch externích PCI Express karet, to znamená slotů, které můžete použít, jak můžete zajistit vlastně jakoby redundantní řešení, to znamená, kdyby vám odešel ten interní switch, tak jakým způsobem vlastně vyřešíte tu redundanci. Je to tak, že prostě přidáte ty karty do šáska, namapujete si je k těm fyzickým serverům a vlastně přes externí switch si to všechno propojíte tak, jak to vlastně tady, jak je to vidět na tom nákresu. To samé je tady potom pro ten 10 gigabit. Tady zase musíte v podstatě zaplnit to šásko těmi 10 gigabitovými kartami a použít potom tu M620 nebo 620. Tady nemusíte používat, protože tady vlastně o to nejde. Tady vy nevyužíváte těch interních karet, těch 10 gigových, vy tady využijete těch externích adapterů, takže si myslím, že by to šlo napojit i na tu 520. Ten 10 gigabit, jo, nenapadá mě důvod, proč by to mělo fungovat jenom s tou 620, protože vlastně tady si to mapu, tady vlastně musíte mít pro ty servery vlastně ty externí karty 10 gigové, protože ty interní nedokážete využít, protože nedokážete vytáhnout jak ani přes ten switch, ani přes ten pass-through modul. Tady jsou zase nějaké podporované PCI Express karty, seznam se bude určitě zvětšovat.
tohle je v době vydání. Teďka už se dostáváme pomalu na závěr, respektive v poslední části toho celého našeho webináře dnešního, a to je nějaká zpráva. Těch možností té zprávy je celá řada. To znamená, že vy se nemusíte omezit jenom na to chassis management controller a jeho webovou konzoli, ale můžete používat další nástroje, které jsou k dispozici. Já tady nebudu úplně do detailu rozebírat všechny možnosti, které tady jsou. Zmíním ty základní, a to je iDRAC 7 karta, která je dostupná i v běžných serverech. Můžete pomocí toho ovládat přímo ty fyzické servery. Nebavíme se tady teď o ovládání toho šasí, ale o ovládání těch fyzických serverů uvnitř toho šasí, kde můžete potom mít ten vlastně tenhle ten iDRAC adaptér daný, jak jsme si ukazovali, při té konfiguraci těch fyzických serverů vevnitř. Nebo je tady k dispozici nějaký lifecycle controller, který potom vlastně jakoby pomocí komunikace s tím systémem operačním, který na tom je, tak můžete pomocí toho vlastně a ve spojení s tím iDRACem zase využívat nějakou zprávu přímo těch systémů. Tady to už je ten vlastně to CMC, to je management, který je integrován, to znamená, je to management toho šasí, není to přímo management těch serverů, samozřejmě ho používáte pro to pro zjišťování stavu, pro zjišťování aktuálního nějakého, jak bych to řekl, diagnostiky, jo, toho, co se tam děje i pro ty jednotlivé systémy. Můžete pomocí toho vlastně přeřazovat a ty, jak tu storage, tak ty PCI Express karty a podobně, vlastně díky tomuhle tomu CMC. Zase těch vlastností, které to umí, je tady, jak vidíte, celá řada, nemá cenu je rozebírat do detailu, protože je to vlastně už i to, co jsme si ukázali. Co je důležité, bych řekl, u tohle CMC je zase to, že je to díky tomu, že ten Vertex je nové zařízení, tak Dell ten software vyvíjel a je poměrně jakoby nový. Snažil se zase klást důraz na to, aby se to dobře ovládalo, aby to bylo jednoduché na ovládání, takže tam vlastně pracujete potom, nejdete po slepu, ale jak vidíte třeba i tady na tom obrázku, tak vám to znázorňuje vlastně jednotlivé ty věci, co v tom zařízení už máte a s tím můžete pracovat, takže nemusíte si pamatovat, kde co je, ale ono vám to pomůže vlastně tak graficky zobrazit. Dalším nástrojem, který pokud využíváte Dellové servery, možná již někteří z vás znáte, je to takzvaný Dell Open Manage. Tady je ve verzi Essentials, ten je dostupný zdarma. Můžete pomocí něho spravovat a monitorovat nejenom Vertex, ale i další systémy, které jsou jim podporovány. A potřebujete na to teda už jakoby samostatný systém, do kterého tohle to nainstalujete, napojíte do toho potom ty existující systémy, včetně Vertexu, a můžete vlastně provádět zprávu pomocí tohoto nástroje. Tak o CMCčku jsem hovořil, to je jenom opakování. Tak tady je možnost vlastně pomocí toho CMC spravovat jakoby větší množství těch Vertexů. Myslím, že to je jo, až celkem 9, to znamená, že můžete pomocí toho jednoho rozhraní v podstatě nějakým způsobem komunikovat i s dalšími Vertexy. Myslím, že tam je i nějaká geolokace, že si můžete tam někde zobrazovat vlastně, kde se ta zařízení jednotlivá nachází. To je spíš asi řešení pro nějaké jako, já nevím, společnosti, které mají řadu poboček i po světě. Jo, potom. Takže to asi nevyužije úplně každý, nicméně ta možnost tam je. Tady jsou některé možnosti, které to umožňuje, tak bavíme se hodně o úsporách energie, takže tady je nějaký power management, pomocí kterého můžete stanovat nějaké limity výkonnostní zejména. No tady potom nějaké tam vlastně jakoby to CMC
má víc edic, tady to je nějaká edice Enterprise, která zase umí něco navíc, otevírá se to pouze licencí, nemusíte nic přeinstalovat nebo doplňovat, pouze doplníte licenci, umožňuje to nějaké základní alerty, to znamená zase pokud znáte iDRAC, tak to je vlastně podobné řešení, to znamená, že je to prostě management nějakého systému, takže vám to umožní reagovat na nějaké změny nebo chyby, které tam nastanou, můžete posílat SNMP trepy, e-maily, jo, a tím pádem dostávat informaci, že se něco na tom zařízení děje. Tady jsou nějaké rozdíly mezi tím, co umí CNC ve Vertexu a CNC vlastně v M1000E bladeovém šasí, tak tam jsou rozdíly s tím, že prostě blade nemá, že jo, sdílenou PCI Express infrastrukturu nemá, nemá k dispozici sdílené diskové úložiště a z toho plynou ty rozdíly vlastně, které to pomocí, jakoby, které vyplývají z té funkcionality, kterou můžete použít u jednotlivých řešení. To je spíš pro ty z vás, kteří třeba už s tím nějakým způsobem pracují nebo pracovali, máte k dispozici Blade Centrum nebo jste ho viděli, tak můžete vlastně pomocí toho s tím pracovat. A tady zase nějaké často kladené otázky, to znamená v případě, že vzniknou odpovědi, obraťte se na nás. Seznam funkcí, které nejsou licencovány, to znamená, které patří do toho, proto toho CNC Express, co vlastně všechno můžete dělat, dostanete to v ceně toho hardwareu, nemusíte k tomu dokupovat žádnou licenci. Tady už navazuje nějaká možnost právě pomocí Open Manage, to znamená velkého řešení, které zase jakoby rozšiřuje to, co má ten Express, tak jakoby zase tohleto už je placené řešení, takže museli byste si koupit licenci. Je to zase otázka toho, jestli to potřebujete, pokud se budeme bavit o tom, že budete mít jeden, dva vertexy, nic dalšího, pokud máte samozřejmě ty vertexy, budete používat spíš třeba pro rozšíření nebo pro pobočková řešení, jakože dáte vertex na pobočku, pak má smysl i takhle velké řešení. Není předmětem dnešního webináře to nějakým způsobem dále rozvádět. Tady vidíte, že tady máte v podstatě možnost toho GeoView, takže podívat se, kde, jaký vertex systém je, to jsem zmiňoval předtím. Tady v Open Manage vlastně, co můžete dělat vlastně a jakoby úvod do toho, že vlastně Open Manage nyní podporuje ten vertex, protože ten Open Manage, protože musel s tím, že přišel vertex, tak musel dojít k aktualizaci, aby tam ta podpora byla, ale to už jsme si říkali, že to podporuje. A pak je tady nějaká možnost využití vlastně podpory ze strany Dellu. Zase si myslím, že to je spíš určeno pro nějaké velmi rozsáhlé instalace než naše prostředí. Možnosti integrace Vertexu a jeho zprávy do nástrojů třetích stran. To tady samozřejmě ta možnost tady je, pokud máte nějaké už, já nevím, Microsoft System Center a podobně, tak tady pravděpodobně bude nějaká integrační utilita, která vám tohleto umožní. No a tady už jenom shrnutí na závěr pomalu, vlastně, že Vertex přichází s tím, že zjednodušuje tu infrastrukturu, zpřehledňuje a zároveň za vlastně nižší jak investiční náklady, tak i potom náklady na provoz byste měli mít nižší, vám přináší tuhletu výhodu. V Americe, odkud ten produkt pochází, tak tam ho berou jakože to je řešení na pobočku. U nás nevím úplně, jak velká by ta pobočka musela být, aby využila takovýhle výkon. Já osobně se domnívám, že to s výhodou využijou zákazníci běžné velikosti, pokud nemají nějaké extra požadavky na diskový prostor, ne výkon, diskový prostor. Takže třeba výkon toho diskového subsystému je tady výborně řešení tím PCI Express, jako nemůžete dostat nic rychlejšího, že, než je ta PCI Express sběrnice, ta komunikace, takže tady bych se vůbec jakoby nepřemýšlel nad tím,
jestli řešit jakoby z pohledu výkonu toho diskového subsystému něco jiného. Je to na zvážení, je tady výhoda té ceny toho integrovaného řešení oproti tomu, když koupíte zvlášť servery a disková pole, takže na zvážení určitě pro každého z vás. Tady jsou nějaké základní vlastně parametry, které odlišují to řešení Dellu od konkurence. Já bych řekl, že vlastně je to novinka, že Dell vlastně vyvinul to řešení od začátku a reagoval samozřejmě na ty třeba i ty nedostatky, která měla ta konkurenční řešení. Důležité tady zmínit, že tam ještě chybí ten duální řadič, takže to není úplně redundantní z pohledu přístupu k těm diskům, na co jste asi zvyklí běžně u diskových polí, kde máte minimálně dva řadiče, ale je to jenom dočasný problém. Dell hodně jakoby se baví o tom, že to řešení je bezhlučné, což si myslím, že je taky fajn. Důležité, že netopí jakoby tolik asi jako ostatní řešení, nebo dokonce jako bladeová šasí, a důležité je to, že to můžete dát na kolečka, můžete s tím i popojet, pokud tuto výhodu využijete. No a nyní už jenom dostupným informacím, takže produktovou stránku najdete buď u nás, aktuální, na uvedené adrese, anebo na webu výrobce. Co se týká našich služeb, tak pokud byste měli zájem, tak můžeme se o možnosti Dell Vertex u vás pobavit. Rádi vám na to zpracujeme nabídku, pokud máte aktuální potřebu vlastně ten Vertex nějakým způsobem řešit u vás. Co se týká promo akcí, jak jsem říkal, aktuálně běží jedna, je platná tedy do konce října. Pravděpodobnost, že se prodlouží, je veliká, protože už se několikrát prodloužila. Je to výhodné promo na Dell Technology, který samozřejmě můžete výhodně i s Vertexem zkombinovat, pokud by ta potřeba byla. Jinak kdo z vás Ecologic zná, tak víte, že se dá unikátní technologii na vlastně iSCSI diskových polí. Rád vám o tom zase řeknu víc, budeme na to určitě dělat i webinář. Jinak, jak už asi víte z předchozích webinářů, ti z vás, kteří jste se účastnili, tak v září a říjnu soutěžíme vlastně o zařízení Samsung Tablet 2. Minulý týden vlastně jsme pro zářijové webináře vylosovali už prvního výherce, který bude oznámen vlastně prostřednictvím e-mailu, ve kterém zasíláme záznamy, informace o záznamech z webinářů, nebo možná v samostatném e-mailu dokonce, nevím, jak to kolegyně má dohodnuté, takže už máme prvního výherce a na další čeká. Jedná se o losování z těch z vás, kteří se skutečně účastní, nejenom těch registrovaných. Rád bych vás pozval na říjnové praktické ukázky, které máme připraveny pro zejména pro Veeam Backup and Replication, tam tuším, že jsou dvě, plus jedna je na Veeam One, což je monitorovací nástroj. Máme tam potom praktickou ukázku ještě taky na firewally nové generace, respektive na to ovládání. Důležitá informace, kterou vlastně prezentuji na každém webináři, konec podpory Windows XP v dubnu příštího roku. A v případě, že máte ještě někde Windows XP, doporučuju vlastně přechod na Windows 7, respektive 8. Lze to řešit více na způsoby, můžeme a rádi vám pomůžeme s tím, jak to vyřešit. Jinak potom, pokud vás zajímají nějaké informace třeba ohledně jakoby našich služeb, našich akcí, které pořádáme, webinářů, můžete se přihlásit do newsletteru, kde si můžete vybrat tematický okruh, stejně jednoduše, jako se do něj přihlásíte, můžete se i odhlásit, takže není to natrvalo, záleží jenom na vás. Můžete přijímat ty informace i pasivně pomocí RSS kanálu, které jsme pro vás nachystali. Máme tam krátké zprávy, články, tiskovky, promo akce a i webináře, anebo jeden agregovaný kanál pro všechno. Pokud byste měli zájem nám dát i vědět, jaká témata by vás zajímala, tak prosím, vyplňte tento krátký dotazník, kde můžete ovlivnit potom následující témata webinářů, která pro vás připravujeme. Tak, tady už je pozvánka na další webináře, to znamená první ve čtvrtek praktická ukázka na pokročilé funkce Veeam Backup and Replication. Já bych se s vámi
touto pozvánkou rozloučil. Děkuji moc za účast. Budu se těšit na slyšenou zase se mnou příští týden. V případě, že byste měli ještě nějaké konkrétní dotazy, chvilku tady budu, jenom pro tento okamžik vypínám nahrávání. Hezký den.